Milí bratři, drahé sestry, a možná jste už někdy v životě dostali nějakou těžkou záludnou otázku, na kterou jste prostě nevěděli odpovědět. Dostali jste určitě i lehké otázky, jako například, jak se máte, co jste dělali, co máte v plánu, jak se vám daří a tak dále. Ale i v Bibli nacházíme různé otázky a odpovědi. A máme zde i jeden návod na to, abychom odpovídali na jednu určitou otázku, Přečtěme si pasáž z prvního listu Petrova z třetí kapitoly. Buďte vždy připraveni dát odpověď každému, kdo by vás vyslýchal o naději, kterou máte, ale čiňte to s tichostí a s uctivostí. Když jste vystavěni pomluvám, zachovávejte si dobré svědomí, aby ti, kteří hanobí váš dobrý způsob života v Kristu, byli zahambeni. Je přece lépe, abyste trpěli za dobré jednání, bude-li to snad vůle Boží, než za zlečiny. Otázka o naší naději, o naší víře je jednou z těch odpovědí, jednou z těch šancí, kde my můžeme zareagovat bez toho, aniž bychom prostě uvažovali, přemýšleli. Má to být něco, na co už jsme jakoby zvyklí. Nejde zde o to vysvětlit nějak dopodrom na nějakou, nějaké dogma, nějakou těžkou, složitou nauku, ale naopak jde tady o to vysvětlit jednoduchým způsobem, co pro nás Bůh v životě udělal. Kým je pro nás Bůh? Jakou my máme v něj naději? Ale to nemáme dělat s nějakou povýšeností, jako bychom byli něco více, protože věříme v Pána Boha. Víra nám byla totiž dána jako dar. Je to velká boží milost. Víru jsme si nějak nezasloužili nějakými našimi skvělými skutky, ale naopak, Pán Bůh se sklonil k nám, dal nám nabídku a my jsme mohli odpovědět ano či ne. V tom je naše naděje. My jsme odpověděli ano. V Kristu je naše naděje. A to naše naděje má být viditelná i ve chvílích, kdy prostě to není pro nás výhodné, kdy je to pro nás jakoby těžké, kdy se nám někdo posmívá, kdy jsme možná pro následování tupeni, možná, možná nám hrozí i smrt. Skvělý příklad můžeme vidět například v první církvi, kdy vidíme Štěpána, který se nebojí zvistovat Ježíše Krista tváří tvář smrti. Ví, že to, co poví, mu může zaručit to, že zemře. Ale on se nebojí řekne Evangelium naplno. Stejně tak to vidíme i v příběhu dalších mučedníků, o kterých si můžeme přečíst, a jsou volně dostupné na internetu. A když čteme některé ty příběhy, tak je opravdu děsivé, co se jim dělo. A to všechno jenom kvůli tomu, protože měli větší naději v Kristu než v člověku. Věděli, že ten svět, který je čeká, je lepší než tento svět. Věděli, že naděje, kterou mají v Kristu, je mnohem lepší než cokoliv, co je zde tady na této zemi. Stejně bychom měli odpovídat my. I ve chvílích, kde je to těžké, v situacích, kdy nám to nebude určitě benefitovat, v situacích, kdy se stydíme, kdy máme strach. Kristus totiž za nás zemřel a odpustil nám hříchy. A toto je důležité mi na paměti. A proto se vás chci nezeptat, co je vaše naděje? Kdo je vaší nadějí? A pokud už máte odpověď, pak je to skvělé. Můžete jít do světa, můžete tuto naději zvěstovat, můžete dávat odpovědi. Ale modlete se prosím také za ty, kteří ještě tuto naději nemají, tuto naději neznají, možná ji odmítají, protože i pro ně tato naděje existuje. Modleme se za ně, já vám přeji, abyste uspěli s vaším úkolem v tomto týdnu a pokud se vás někdo zeptá, co je vaše naděje, kde je vaší naději, abyste aby dokázali říci, je to Ježíš Kristus, který mě vykoupil. Amen.